Mando, pojď. Počkej, Rodio, počkej na Mando, až bude na zavěj úrovni. Dobře, Sašo. A klidu. Skončil mač mezi klasiky Jihlava. Běžte. Lépe! Na vykády hrače! Hej, pojďte střídat někdo! To tam dlouho! Zlatý pohyb! Moc, nožku, nožku! Dobrý, Anto, Joto! Tady, až to nehráte, Pilere! Dobrý, dobré, dáme to zkuce! Tam musí být Miro. No, už to máme i zbývající dva výsledky, zápas, které začne 11.5 minut. Na tečku. Dobře, Union Brdy přehrál Losko Prezidial nad Sázou Losko Mandos, jednoznačně 6-2. To je skupina B. Dobře, Marian! Žádný se 4 tam! Skupina Y, které zdali Kanad Karolín, United 0-7 Brno. Výsledkem 0-1. Obsadíme, obsadíme! Jo, hej! Pojďar, udělej ho! Počkej, udělej ho! Dá to ono! 30 minut na Ačku. Joga Pára Boleslav. Dobrá, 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 na Bčku skupina S, Fischer, Café Brno, Akta, Res. Na Cčku skupina U, SK, FC Úterní hosté Praha versus Ležák, Česká Skalice. Stavej, stavej! Pojď, Jo! Dražky, dávej! Dva! Dobrá, dobrá, dobrá! Dražky, dřív to skutá! Naše! Mando! Dobře, dobře! Dobře! Anis, jsi. Anis, trefku. Dobře, dobře, dobře. Kamil. Kaperto. Sadky! Leva, leva, tu amigo!
Zara, zara, zara! Dobrá, dobrá, dobré. Dua, dua. Pepi, dej Pepi. Pěkně, Sašo. Pauli. Dobře. Hany, ze zadu hraješ. Hany, ze zadu. Dobrá, dobrá, Radku. Pojď, Miro, pojď. Hany, zběž do fůl. Jo, oni se otočí jenom. Dobrá, dobrá, ze zadu. Dobrá. Mám, čemi. Pauli. Pauli, dobře, dobře. Chlapi, bez řečí hrajem, bez řečí, Čevi! Počkej, počkej! To je těžké, bohu, jde na piču tady to už. Nevadí, nevadí, Burgi, otoč, otočíme hoši. Otočíme a pojedeme hráče, pojďme. Zada! To skočilo, to skočilo. Stane se. Hanis! Dobře, Hanis! Ještě rájem, ještě rájem! No! Hanis, ale vrátil, zkazil a vrátil se, že? Hada! Hada! Dneska! Stají tvo! Jeste šáfu! Dobře, jeme! Dobře, dobře, hrajem, hrajem! Jaro, hrajem! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Dobře, dobře, Burgi. Dobře. Zádu, zádu. Dobrá, nepadky. Nedoru, chlapi, do noh to hažte. Bravo, bravo. Na zem, do země, to jasné. Pojď tam, pojď tam! Hrej, hrej! Píska vedle, ale všechny zmatený a musíš je píska vedle. To blbá, no ale je to tak. Dalek, dalek, Papi, poté běž tomu balonu! Ještě tam,
Potám, ale! Hany, zběž! Dobré, dobré, máme, máme, dobré! Míro, pojď dopředu, paně! Přijám, přijám, pojďte! Pěkná, pěkná! Levá, levá, Marrana, levá! Dejte si, Sašo! Zada, zada! Pane, půjdu, ty pičáne slávy. Škoda, ne, škoda, dobré, dobré. Dobře, Mariáne, to dává, dva chrát ty pičky zále. Ty vole! Super, Miro! Píčo, hrát! Pojď, pojď, se! Ježíši, pojď, pojď. Kurva, hoši! Posobej dozadu, je tu voli! Trefil do prostě žerek na pokudu. Ona má, má, je půjde na ty náražečky být, vole. Maro, Maro, bacha na to, ale jsi poslední. Pojď, já. Sebraj mu dlouhý! Pojď zpátky, ještě jeden! Mrpič. Sašo! Dobře, Sašo. Poši, proč jenom ty dlouhé? Proč si nedáme? Dobře, Drašky. Dražký, vole, na co to je? Vy jste mohli kontrolu, jen do prdele, vole. Já si půjčel. Mando, mando. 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 Nie, to naše nowa myśl. Ja nie mam.